Já miluju nakupovat jídlo, prostě já miluju chodit do obchodu a nakupovat jídlo. It's my favorite thing ever. Dneska jsem byla v Albertu a v Bile a koupila jsem. No prostě potřebuju dozásobovat ledničku, nic tam nemám. Takže jsem si říkala, že bych vám to mohla ukázat, protože všichni se ptají na video, co přes den jim a já jim tak zvláštně, ale jako prostě jim taková klasická normální jídlo. Tak pojďme si ukázat, co jsem koupila. Zeleniny tady mám okurku, řetkvičky a avokádo, rajčata, to bude myslela, jsem měla radost. Potom mi došlo kafe a k tomu i sojové mléko na ice latte, tenhle ten guacamole dip, nějaká šunka, no z Globusu to není, takže prostě nějaká normální šunka, maliny, vajíčka. Potom tady mám moje dvě divné chutě, mě strašně chutnají zavináče a kyselé okurky, já to miluju, já to miluju. Meloun, tahle krémová polévka z dýně a mrkviček je strašně dobrá. Je fakt dobrá, pokud se vám nechtějí dělat plévky, pečící papír a ledy, protože tady tenhle můj ledovač je úplně špinavý a potřebuje vyčistit a kvůli tomu nefunguje a já jsem líná to dělat, takže do té doby, než to udělám, takhle ledy. That's it.